Krásný páteční večer, milí posluchači Svobodného rádia. Minulý pořád, který jsem měla za kolegu Ivanovu, Tavu, kterého moc zdravím, se vám líbil tolik, že jsme se rozhodli, nebo respektive vy jste rozhodli o dalších pořadech. A ponesou název Aktuality ze světa kolem nás. Za mikrofonem Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke, a doufám, že se vám bude dnešní pořad líbit stejně tak, jako ten předešlý. A budu ráda, když mi napíšete do redakce Svobodného rádia vaše popřípadné dotazy, na které vám ráda odpovím při dalším pořadu. Protože si myslím, že je důležité být ve spojení s našimi posluchači, kterých si vážíme a my s vás opravdu vážíme. Proto také děkujeme všem za podporu, kterou vyjadřujete nejen svobodnému rádiu, ale především za uzdravení Vladimíra, který nám moc chybí, ale který se nám mírně lepší a to je dobrá zpráva. Minulý týden se konalo v příčové vlastenecké setkání, kde jsme se s mnohými z vás potkali. Musím říct, že jsem byla velice překvapená tím, kolik vlastenců se dostavilo na příčovské setkání. A že všichni zůstali i přes opravdu vydatný déšť, který netrval jen tak pět, deset minut, ale asi dvě hodiny. A všichni jsme zůstali na dešti, byli jsme mokrý, ale když jsem se rozhledla kolem sebe, nikdo nedal znát to, že přišla průtrž mračen, a všichni se bavili v klidu dál. A přátelé, já to vidím jako dobré znamení. Taky bych chtěla udělat jednu věc. A to všem poděkovat. Vám všem těm, co jste za mnou přišli. Vám všem, co mi píšete, co mi vyjadřujete svoji podporu. Tak dnes vám chci poděkovat já. Děkuji vám za to, že jste, za to, že mi dáváte sílu to nevzdat. Není to vždy jednoduché, to přiznávám, ale myslím si, že je to moje povinnost bránit svoji zem, tak jako ji bránili moji předci. Bránili ji proto, aby nám ji mohli předat. Tak já musím bránit pro budoucí generaci. A proto vám všem moc děkuji. Všichni jste taky přáli Vladimírovi zdraví, aby byl co nejdřív v pořádku, což bylo úžasné, že jste všichni na něj mysleli. Mám všem, kteří myslíte na Vladimíra a Soniu, vlastně celé rádio, vám moc děkuji, protože vím, že je to od vás obrovská podpora pro Vladimíra a je to lidské, jsou cítit s druhým. Ale najdou se i tací, kteří nám posílají do redakce e-maily, kde je psáno, že posluchači Svobodného rádia, který sice rád poslouchá naše pořady a má k ním tedy připomínky, ale co mě zaskočilo, je fakt, který si dovolí někdo napsat, že zastav, ve kterém se Vladimír nachází, si může, nebo respektive se nemůže divit, když se do svých pořadů zval toxické hosty. Já jako chápu, že diskuze o názorech a postojích jednotlivců, které ten člověk zmiňuje, může vyvolat silné emoce. Nicméně, bych vás chtěla upozornit že v současnosti je pro nás prioritou soustředit se na podporu Vladimíra a jeho rodiny, když se nachází v tak obtížné životní situaci. Ráda bych také zdůraznila, že volba slova a způsob, jaký se vyjadřujeme o druhých, by měla být vedena s respektem a úctou. Ano, každý má právo na svůj názor, ale nikdo nemá právo urážet druhé. V našem rádiu se snažíme vytvářet prostor pro otevřenou, ale zároveň konstruktivní diskuzi. Pokud se vám naše stanice nelíbí, jsme si toho vědomi, že existují možnosti, jak naladit jiné programy. Tak, přátelé, to byl delší úvod, takže se pohodlně usaďte s šálkem nebo sklenkou dobrého pití. A pustíme se do toho. 235. den roku podle grigoriánského kalendáře, do konce roku zbývá 130 dní, svátek slaví Sandra. Dnes si připomínáme nejen Mezinárodní den památky obětí obchodu s otroky, ale i v roce 1866. Prusko-rakouská válka vyvrcholila porážkou Rakouska a podepsáním Pražského míru. V roce 1903 v Londýně skončil ilegální druhý sjezd sociálně demokratické dělnické strany Ruska, na kterém se ve straně utvořily dvě frakce, radikální bolševiky v čele s Leninem a umírněné menševiky v čele s Martovem. Sjezd začal 30. července 1903 v Bruselu. Také tento den v roce 1915 ruský car Nikolaj II. přebírá vedení ruské armády. V roce 1917 Německo zakazuje soukromé koupání, aby se šetřilo vodou a uhlím. A důležité datum? V roce 1939 v Moskvě byl podepsán pakt Molotov-Riventrop, smlouva o neútočení mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem. O pár let déle v roce 1941 druhá světová válka začala bitva o Kijevský kotel. 1943 skončila bitva u Kurska, největší tankové střetnutí všech dob, které začalo 5. července 1943. A nesmíme zapomenout, myslet taky na tu naši zem. Dnešního dne, v roce 1851, se narodil Aloysi Rásek. Byl to český prozajk, dramatik, středoškolský učitel, politik a autor řady historických románů, také představitel realismu. Celý život pracoval jako učitel dějepisu na gymnáziu, nejprve v Litomyšli a poté v Praze. Přátel se s mnoha významnými osobnostmi českého národa. Působil jako redaktor časopisu Zvon, byl zastáncem samostatnosti českého a slovenského národa a jako jeden z prvních podepsal Manifest českých spisovatelů. Připomeňme si, co byl Manifest českých spisovatelů. Manifest českých spisovatelů zveřejněný pod názvem Čeští spisovatelé českému poselstvu bylo první domácí veřejné prohlášení za první světové války, které požadovalo sebeurčení českého národa. Bylo vydáno 17. května v roce 1917. Byl adresovaným českým poslancům říšské rady. A podepsalo ho přes 200 českých spisovatelů, novinářů a vědců. Autorem je Jaroslav Kvapil, tehdejší ředitel činohry českého národního divadla. Poslanci měli podle manifestu přestat být loajální k rakousko-uhersku a podporovat práva českého národa a českého státu, a nebo odstoupit z rady. Tak a teď zpátky do současnosti. První téma bude o obraně zákonu a o vojenské policii. Kdy ministrině předložila návrh zákona, který umožňuje dělat vojenské policii domovní prohlídky? Parlamentní listy uvádí článek. Černochová navrhuje. Vojenská policie vám může do domu. Ale mučení má zakázáno. Podle novely by policisté v zelené uniformě měli mít možnost vstoupit do soukromí civilních osob, zadržet řidičský průkaz a řadu dalšího. Podotýkám, že dosud tyto kompetence byly výlučně gestci policie České republiky. Příslušná novela zákona byla už před nedávným časem námětem veřejných diskuzí. Po informacích z médií že se připravuje zákaz vojenských objektů. Nad dodržováním tohoto zákona by měl vdít právě i vojenská policie. Za jeho porušení bude hrozit pokuta až do výše 100 000 korun. Důvodem zákazu je prý zhoršená bezpečnostní situace. A v době, kdy byl záměr se zákazem focení vojenských objektů a zařízení zveřejněn, vyvolal značný posměch u části populace. Na sociálních sítích se šířily záběry například z filmu Černí baroni, kdy vojín kefalín po focení kasáren naštěn z toho zdalení imperialistický špion. Lidé rovněž připomínali dřívější zákaz fotit nádraží. Připomínalo se rovněž, že v době Četných satelitů a možností prohlédnout si vše online je takový zákaz vlastně nesmyslný. V chystané novelé zákona nejde v případě rozšíření kompetenci příslušníků vojenské policie zdaleka pouze o vymáhání zákazu focení vojenských objektů. Kritici hovoří především o prolomení dosavatního tabu. Kdyby vojenská policie mohla mít pravomoc narušit soukromí českých občanů, v jejich domovech nebo firmách, pokud to podle jejího vyhodnocení bude nezbytné pro ochranu života nebo zdraví osob. Kritici na sociálních sítí namítají, že je sporné, jak toto údajně ohrožení vojenské policie vyhodnotí a zda to může být zneužíváno. Podle důvodové zprávy, kterou rezort obrany předložil k novele zákona, byla absence možnost vstupu do obydlí občanů České republiky překážkou k výkonu zásadních činností vojenské policie. Absence zákonné úpravy této oblasti je dlouhodobě pocitována jako překážka pro výkon nezbytných, zásadních a logicky předpokládaných činností vojenské policie, zejména v případech, že je takový úkon nezbytný pro ochranu života nebo zdraví osob uvádí doslova důvodná zpráva. Přátelé, já si myslím, že jsme pod obrovských změn. A zákony se stávají nástrojem k potlačování práv. Protože v České republice se v poslední době schválily zásadní změny v zákonech, které vyvolávají obavy ohledně dodržování práv občanů a přímého zasahování do jejich soukromí. Novela zákona o vojenské policii, která byla nedávno předložena ke schválení, umožňuje vojenské policie vstupovat do soukromí občanů a zakazovat fotografování vojenských objektů. Tyto změny mohou mít daleko důsledky pro právní stát a osobní svobody. Podobné změny jsme a jsou viděny v Polsku, kde se začaly objevovat nelegitimní domovní prohlídky a zatýkání. Nyní se podobné kroky zavádějí v České republice, kde novela bude umožňovat vojenským policistům zasahovat do soukromí občanů bez jejich souhlasu a omezovat jejich práva na fotografování veřejných a vojenských objektů. Jak uvedla ministrně obrany Jana Černochová, novela zákona obsahuje nový paragraf o týrání, který Explicitně stanovuje zákaz mučení v paragrafu 25a návrhu zákona, ale zároveň umožňuje v dosávadním paragrafu 29 a v novém paragrafu 33a omezení práva na respektování rodinného a soukromého života, včetně vstupu do obydlí bez souhlasu vlastníka, pokud to bude považováno za nezbytné. Tato novela zákona zavádí nejen fyzické násilí, ale i vyhrožování jako nástroje k prosazování zákona. To samé jako nově zavedené kurzy vojenského výcviku, které lákají mladé lidi na finanční odměny. Ale mnozí z nich si neuvědomují, že složením přísahy se automaticky stávají součástí mobilizační struktury. A že v případě eskalace konfliktu, mohou být povoláni na frontu, což je důsledek nenápadné přípravy na možný konflikt. Tento vývoj ukazuje, jak mohou být zákony a regulace využívány k přípravě na konflikt, aniž by se toho veřejnost všimla a uvědomovala. Zákony, které se vytváří jako technické úpravy, mohou mít ve skutečnosti velice závažné důsledky pro národní bezpečnost a osobní svobodu. Co se vlastně děje s naší zemí? A máme ještě vůbec nějaké práva? Občané se stále více cítí ztraceni a beznadějní. Když se zdá, že všechny veřejné instituce a nové zákony jsou zaměřeny proti nim, je klíčové, aby se občané aktivně zapojili do obrany svých práv a vyžadovali transparentnost a odpovědnost od svých představitelů. Protože paragrafy, které se porušují, tak jich není málo. A pojďme si podívat, jaké paragrafy to jsou. Například listina základních práv a svobod jako je zásah do soukromí občanů, právo na nedotknutelnost obydlí, článek 12, svoboda projevu, článek 17, ústava České republiky, základní práv a svobod, článek 1 a 2, porušuje se mezinárodní úmluvy, Evropská úmluva o lidských právech, článek 8, Práve, právo na respektování soukromého a rodinného života. Nový paragraf o týrání explicitně je vyjádřen například zákaz mučení v paragrafu 25a návrhu zákona. Nový zákon, paragraf 33a, omezuje právo na respektování rodinného a soukromého života. Pouze oprávění nutného vstupu do obydlí bez souhlasu vlastníka. A to není zdaleka všechno, milí posluchači. Pojďme se podívat do vedlejšího rezortu k vládnímu koordinátorovi Foltínovi, který předčasem prohlásil o 4,5% lidí, kteří nesouhlasí s názory naší vládnoucí třídy, že jsou svině a že je potřeba pro ně vykopat hluboký příkop, a který si stojí za svým názorem a naopak ještě ve své rétorice přitvrdil. Plukovník Otakar Foltín prohlásil, Cokoliv, co je radikální, je v rozporu se zájmy České republiky. A teď si poslechněte rozhovor denníku Defense, při kterém Otakar Foltín prohlásil, že si uvědomuje, že za půl roku, jelikož dostal mandát na půl roku, se toho v čemkoliv, co je strategické, moc stihnout nedá. Nicméně musíme to zkusit. Je pravda, že před dvěma a půl lety byl navržen robustní státní stratkom britského typu. Opravdu hodně motivovaný tím, co mají ve Velké Británii. Neprošlo to. A teď hold začínáme se strašlivým spožděním. A to je pravda. Na druhou stranu nikdy není pozdě, říká na úvod rozhovoru vládní koordinátor strategické komunikace, a dodává, že při výsledky práce svého týmu plánuje na 21. srpen. Pochopitelně se nebude jednat jenom o výročí, ale primární základ musí být hodnotová komunikace. To, co jsme tady 30 let nedělali a zanedbali, doplňuje Foltín. Pokud bychom chtěli získat definici strategické komunikace podle Otakara Foltína, Jde o to, že musíme do souladu uvádět slova a činy. Je velmi žádoucí. Jde o synchronizaci aktivit, činů a, a samotné komunikace hlavních státních institucí. A co to v praxi znamená? To úplně nejjednodušší vysvětlení je, že musíme do souladu uvádět slova a činy. Je velmi nežádoucí aby stát a zejména exekutivní moc dělal něco jiného, než prezentuje veřejně. Což se zdaleka nejenom u nás občas děje a je to opravdu nežádoucí. Stát musí komunikovat srozumitelně, autenticky, pochopitelně a pravdivě, ale zároveň takovou formou, která se prosadí v prostředí moderních informačních médií. A to zejména sociálních sítí. A aby to úplně zjednodušil, 30 let jsme občanům vysvětlovali, co je na České republice tak důležité. To, že to stojí za obranu, že to stojí za to, aby se občané postavili za svůj stát, aby měli rádi svůj stát. Mysleli jsme si, že to tak nějak přijde. Svobodnou samo říká vládní koordinátor strategické komunikace a dodává, že to však takto nefunguje. Podle Otakara Foltína, stát, který svým občanům nevysvětlí, proč ho má smysl hájit a proč má smysl být hrdým občanem svého státu, nemůže čekat, že to lidé budou dělat sami od sebe. Pokud se podíváte na článek 17 Listiny základních práv a svobod, ten článek nejenom, že zakazuje cenzuru, ale on taky v odstavci 5 nařizuje státu, že musí se svými občany komunikovat. A to je přesně to, co budeme dělat. A nejde samozřejmě jen o obsah, ale také formu. Podle vládního koordinátora je ideálním způsobem dlouhodobá pokud možno snížlivá a klidná komunikace tak, jak je tomu například ve Velké Británii nebo Finsku. V obou dvou příkladech na tom pracovali desítky let a mají na to v případě Velké Británie tisíce, v případě Finska stovky lidí přímo pod vládou. A to je u nás nesplnitelný sen. Navíc, jak říkám, máme spoždění. To znamená, Tady ta komunikace musí být o něco silnější, výraznější, a bojím se říct, že občas provokativně vyšší. To, co říkám já, není moc rozdílné od toho, co říkají třeba finčtí politici nebo finčtí úředníci. Ale velmi často používám silnější rétoriku. Jednak proto, že je mi to vlastní, a jednak proto, že je to způsob, jak na to můžu upozornit. Věřte mi, že mi nedělá radost hádat se s proruskými weby a nechat se polívat lží. Ale bohužel je to součást té práce, vysvětluje vládní koordinátor strategické komunikace Otakar Foltín. Základem fungování všeho jsou samozřejmě schopní lidé, takže v případě efektivní strategické komunikace musí existovat kvalitní tým. Podle Foltína se jedná o dobrý mix 13 lidí z různých oborů. Zaprvé nabídku dostali všichni bývalí příslušníci oddělení Startkomu, kteří na vládě fungovali i předtím, a doplnění byly odborníky z veřejné zprávy, ale i z civilu. Takže třeba rezonovalo jméno Dodo Dobríka, což je, myslím si, vynikající odborník v oblasti kreativity. Vaši diváci ho můžou znát z iniciativy Dárek pro Putina. Šéf analytiky je pak třeba bývalý policista, který je podle mě skvělý manažer. Myslím si, že lidi mám dobrý pocit, pochvaluje si Foltín. V ideálním případě byste neměli v jakémkoliv mém vyjádření poznat, jaká je má osobní politická preference. A tvrdím, že to nepoznáte. Pokud se podíváte na jakékoliv veřejné vystoupení, tak nemůžete říct, že bych kdykoliv jedním slovem jádřil nějaké své sympatie vůči jakémukoliv politickému subjektu. To, co znáte, jsou nesympatie vůči radikalismu a to jakémukoliv, ať už levicovému nebo pravicovému. Cokoliv je radikální, je v rozporu se zájmy České republiky a to samozřejmě napadat budu, ale rozhodně nebudu vystupovat ve prospěch jakéhokoliv politického subjektu. To není má práce a ani by to neměla být má práce, vysvětluje svůj postoj Otakar Foltín. Mandát Otakara Foltína by měl trvat 6 měsíců, tedy do konce tohoto roku. Co je pro Otakara Foltína výsledkem dobře odvedené práce? Z těch věcí, které si představuju, že by se do půl roku dali stihnout, je na prvním místě dostat základní hodnotová témata do veřejného podvědomí. To znamená, řekl jsem už na začátku, na co bychom my Češi měli být hrdí a proč bychom měli být schopni se zastat v případě bránit svůj stát. Jsou to základní hodnoty, jako je svoboda, důstojnost, spravedlnost nebo tolerance. A to jsou všechno věci, které máme v prambuli ústavy. Ať už přímo nebo nepřímo. Ve srovnání s jakýmkoliv předchozím historickým obdobím máme nejvyšší svobodu projevu. Máme právní stát, sice občas s věcmi, které se mi nemusí líbit, ale pořád funguje jako právní stát. Jednoznačně tu máme vysokou míru svobody a jednoznačně tu máme demokracii, což se dokonale ukazuje na tom, že se nám střídají vládní a opoziční strany a neustále se vyměňují moc podle toho, jak dopadnou volby, definuje Foltín. Podle něj se jedná o věci, které však musíme vysvětlit, že nejsou samozřejmě a rozhodně nejsou konstantní. Jako příklad mohu složit některé státy, kde zvítězily autorativní, čili velmi často radikální politické subjekty. Také v Evropské unii jsou podle Foltína státy, kde se, řekněme, od demokracie s vysokou mírou svobody posunuli k řízené demokracii, jak tomu říkají, nebo k autoritativnímu způsobu vlády, což bychom podle Otakara Foltína měli chtít. Pokud se podíváme na současný systém strategické komunikace rezortu obrany a armády České republiky, je potřeba říct, že rezort obrany je vidět výrazně více než jiné rezorty. Obrana, zejména v případě armády České republiky, je vidět, že má velmi jasnou komunikační strategii a že ji drží. Pokud se dlouhodobě podíváte na to, co armáda komunikuje, tak je zjevné, že čtyři nebo pět základních linií, které si armáda stanovila, tak dlouhodobě drží jede v nich a zároveň používá i moderní přístupy. Máme například první českou armádní influencerku a podobně hodnotí Foltín. Podle ní jde o trend, jaký používají západní státy. A je to i cesta, jak se třeba přiblížit k mladým lidem, kteří Komunikaci státu z mnoha důvodů moc nesledují a pokud ano, tak více na sociálních médií než na mainstreamových. Z tohoto pohledu naše armáda jak grafikou, tak držením své strategie, kterou řekla na začátku i používání moderních přístupů, každopádně patří k tomu lepšímu. Právě v rámci komunikace pak vystává otázka, zdali voják nebo voják aktivní záloze, má právo komunikovat své osobní názory na sociálních sítích, které třeba nejsou úplně v souladu s rétorikou rezortu obrany nebo armády. Tady využiju to, že jsem v civilu právník, takže vám řeknu právní odpověď. Ano, má. Zákon je v tomto případě poměrně jasný. To znamená, vojáci mají omezenou svobodu projevu, pak, když jsou v uniformě a v aktivní službě. To znamená, kdybych tady teď seděl v uniformě a zjevně v pracovní době nebo v době výkonu služby, abych byl přesný, tak pochopitelně nemůžu prezentovat své názory. Respektive musel bych říct: Tento okamžik prezentuji své vlastní názory, nikoliv názory ozbrojených sil, což je to, co vyžaduje rozkaz Ministerstva obrany. Definuje komunikaci FOLTIN. Z tohoto pohledu vojáci mají omezenou svobodu projevu. V době výkonu služby prostě nemohou říkat, co chtějí. V době osobního volna, to znamená, že nejsem v uniformě, mám volno, tak pakliže řeknu, že mluvím sám za sebe, tak mám svobodu projevu. Na druhou stranu i tam platí, řekněme, etické omezení. To znamená, jak jsem třeba už říkal, Voják zákonem nemá mimo službu zakázáno projevit sympatie k nějakému politickému subjektu. Já osobně si myslím, že to vojákům nesluší, takže já to nedělám a byl bych rád, aby toto etické omezení měli i ostatní vojáci. Říká ke svobodě projevu vojáka vládní koordinátor strategické komunikace a dodává, že armáda má být nadstranická a z principu věci nemůže být úplně apolitická. Protože je součástí nějakého politického prostředí. Každopádně má být nadstranická. A tak ucené komodity nebo hodnoty, jako je svoboda projevu, ji nelze úplně omezit ve státě vlastně vůbec nikomu. Tedy ani vojákům. A to, že velmi často i v dobré vůle nějaký voják v 11 hodin večer něco plácne poté, co si dal tři piva nebo se pohádal s manželkou. Ano, to je cena za to, že tu svobodu máme a ne vždycky výsledek může být ideální. Ale to, že v tom veřejném prostoru zůstane a že velmi často, řekněme, u těch mediálně talentovaných vojáků, to může rezonovat, to je pravda. Ale troufnu si tvrdit, že u těch vojáků, kteří jsou mediálně vidět, jako je chrudímský výsadkář nebo tankista, tak tam žádná pochybení nesleduji, nesleduji a rozhodně nikdo z nich neporušuje zákon. Naopak se domnívám, že velmi dobře reprezentují armádu a že i v rámci svého osobního volna pracují pro tento stát. Takže za mě v tento okamžik se dá říct, že to je spíše pozitivní. V případě uvedených příkladů to je dokonce vysoce žádoucí říká v rozhovoru koordinátor strategické komunikace úřadu vlády České republiky plukovník Otakar Foltín. Já si myslím, že se transformuje nejen celá naše země, a transformuje ji naše vládnoucí třída jako sluha cizí moci do něčeho, co je v demokratické zemi nepřípustné. A zákony se ohýbají kam kdo potřebuje. Zkrátka na všechny strany. A především, jak se to komu hodí. Prezident České republiky Petr Pavel souhlasí, aby byla Ukrajina přijeta do NATO. Čímž se nes nezasazuje o mírové jednání ale o eskalaci konfliktu. Jak jistě všichni víte, pokud nevíte, tak před několika týdny začal platit bezvýzový vstup do Běloruska. A tento týden vydal dekret Vladimír Putin na bezvýzový vstup do Ruské federace, která nově nabízí na základě nového prezidentského dekretu humanitární pomoc a dočasné pobyty pro lidi ze zemí kolektivního západu, kteří nezdílí západní hodnoty, odporují deviaci a rozkladu tradiční rodiny přičemž dekret umožňuje migraci lidem bez znalosti ruského jazyka a bez složení zkoušek z ruské historie. Seznam zemí, již občané budou moci tento dekret pro migraci použít, bude teprve uveřejněn a zpracováno ruskou vládou. Podle, podle informací půjde s výjimkou Maďarska o všechny země Evropské unie, NATO a země skupiny G7. Kromě toho, tito lidé budou moci do Ruska přijet mimo stanovené migrační kvóty. Lidé, kteří budou chtít využít dekret, dostanou na tři měsíce výzum, aby si v Rusku zařídili všechny věci související s plánem na relokaci. Podle informací jde o opatření Kremlu před vypuknutím velkého konfliktu v Evropě, kdy Moskva chce nejen získat na svou stranu své příznivce, ale pomoci občanům, kteří jsou pronásledováni ze zemí kolektivního západu. A to ještě předtím, než dojde k eskalaci mezi Ruskem a NATO. Dekret by mohl být v podstatě určen pro lidi, které Otakar Fultý nazývá sviněmi nebo zombíky. No a nejen pro ně. Mohl by být signálem, že Vladimír Putin očekává zničení Evropy ve velkém konfliktu s NATO. A ještě zůstaneme u armády. Chtěla bych říct, že je opravdu ubohé lákat mladé lidi do armády na vojenskou přípravu pojmenovanou kurz, a to za 30 tisíc. Přičemž si nejsem jistá, zda si jsou všichni zúčastnění vědomi toho, že pokud dojde k eskalaci konfliktu, zatím to má takový směr, protože nevidíme změnu, nevidíme, že by někdo usiloval o mír, tak ti tito dobrovolníci půjdou na frontu jako první. Pokud si to neuvědomují oni, měli by si to uvědomovat jejich rodiče. Ale pokud s tím souhlasí, tam se nedá nic namítat. A popojedeme ke zdravotnictví. Kdy tento týden na Lidovkách vyšel článek o opičích neštovicích? Nové opičí neštovice jsou dvakrát smrtelnější, varuje epidemiolog. Epidemiolog. Mezi tím se mohou v Česku šířit. Evropská agentura pro kontrolu, prevenci nemocí minulý týden zvýšila stupeň ostražitosti kvůli šíření viru M.pox, známého také jako opečí neštovice. Od začátku celosvětového šíření nemoci v roce 2022 do letošního června bylo potvrzeno 99 176 nemocných a asi 208 mrtvých ve 116 zemích. Aktuálně se Afrikou šíří nová silnější varianta viru. Jeden případ se objevil i ve Švédsku. V zasažených zemích je asi 100 Čechů. Tato varianta je označovaná jako varianta 1B. Oproti té předchozí se rychleji šíří a má smrtelnější a závažnější průběh. U první varianty se smrtnost pohybovala kolem 3 až 5 Nyní se u druhé varianty pohybuje někde kolem 10 až 11 říká v rozhovoru pro Lidovky CZ epidemiolog Roman Chlíbek. Podle něj je rozhodně důvod k obeřetnosti, ale neobávám se, že by se spustila epidemie. Ale hrozí, že v jednotkách případů si je lidé budou vozit. Míní. Světová organizace totiž polovině týdne vyhlásila stav ohrožení kvůli šíření nového kmenu viru Neštovic, které se z Afriky začaly šířit do Evropy. Tento nový kmen je údajně zmutovaný, protože se šíří z člověka na člověka pomocí kapénkové nákazy. Kromě tedy tradiční cesty šíření prostřednictvím doteku a pohlavním stykem. Virus se primárně nachází v opicích v Africe, takzvaném dormantním, čili neaktivním stavu, protože virus se dokáže množit a šířit jen v těle člověka. Hlavním vektorem nákazy je konzumace opičího masa a to především mezi africkými domorodci a místní chudinou. Video, které jsem viděla a měla možnost slednout, údajně pochází ze středoafrické republiky a zachycuje konzumaci opice, která se stala obětí požáru v savaně a uhořela na stromě. Opice totiž při požárech savany Instinktivně vylezou na ještě nehořící stromy, co nejvýše, které se později začnou ale také hořet, jako vatra, a opice v plamenech uhoří a spadnou pod strom. Požáry v savanách ale nemají velkou spalovací sílu. Jsou velice rychlé a krátké, takže opice nejsou spálené na uhel, ale jsou opálené z povrchu. Maso uvnitř je syrové a to místním ale nevadí. Po každém požáru v savaně sbírají zvířata, která uhořela a konzumují je. Právě tato konzumace je hlavním vektorem přenosu neštovic na lidi. V důsledku migrace cestování letadly a také dále působení evropských neziskovek na virus potom se potom virus šíří do světa. Tento konkrétní kmen je ale jiný, protože se šíří jako chřipka. A první případ již byl zaznamenán v Evropě, a to ve Švédsku. Švédsko zaznamenalo první případ nové varianty Neštovic v Evropě. Nejméně 450 lidí zemřelo po vypuknutí epidemie Neštovic, konkrétně Klajt 1, Demokratické republice Kongo. Ve středu světová zdravotnická organizace VHO vyhlásila globální stav ohrožení veřejného zdraví poté co se virus rozšířil střední východní Afrikou. Neštovice, dříve známý jako opičí neštovice, dnes se tomu říká MPOX, má dva typy, Clyde 1 a Clyde 2. Clyde 2 způsobil v roce 22 ohrožení veřejného zdraví, ale byl považován za relativně mírný. Clyde 1 má vysokou úmrtnost a jeho mutantní kmen nazývaný KLAT-1B, se rychle rozšířil. Švédský ministr zdravotnictví a sociálních věcí ve čtvrtek oznámil, že v zemi byl zaznamenán první případ onemocení KLAT-1. Nyní během jsme dostali potvrzení, že máme ve Švédsku jeden případ závažnějšího typu, než to věc, který se nazývá Clyde 1 řekl na tiskové konferenci. Pacient se nakazil při pobytu v části Afriky, kde vypukla epidemie této nemoci. Uvedla Olivie Vigzelová, generální ředitelka Švédské agentury pro veřejné zdraví. Jedná se o první případ způsobený Clyde 1, který byl diagnostikován mimo africký kontinent. Pacient vyhledal léčbu ve Štokholmu, uvedla agentura. Švédsko rovněž zaznamenalo přibližně 300 případů Clyde 2, Existují národní zásoby vakcín, řekl pan Forsmet. Neštovice patří do stejné skupiny virů jako, právě, jako pravé neštovice, ale způsobují mírné příznaky, jako je horečka, zimnice, bolesti těla. U lidí s vážnější infekcí se mohou objevit chariste, charakteristické léze na obličeji, rukou, hrudníku a genitálích. VHO vyhlásila stav globálního ohrožení. Přenáší se těsným fyzickým kontaktem, například při sexu, líbání, mazlení nebo držení za ruce. Nový kmen se ale přenáší i kapénkami, jak uvádí poslední data WHO. V Africe se letos údajně nakazilo více než 14 000 lidí a nejméně 524 jich zemřelo. Přičemž více než 96 úmrtí připadá na Demokratickou republiku Kongo. Britská agentura pro zdravotní bezpečnost uvedla, že ve Velké Británii nebyl zaznamenán žádný případ nákazy Clyde 1. Probíhalo však plánování příchodu této varianty. To zahrnuje zajištění toho, aby lékaři byli informováni a schopni rychle rozpoznat případy, aby bylo k dispozici rychlé testování. A aby byly vypracovány protokoly pro bezpečnou klinickou péči o osoby, které se nakazily, a prevenci dalšího přenosu, uvedla zástupkyně ředitele agentury doktorka Mira Chandová. Generální ředitel VHO uvedl, že výskyt nové formy MPOX a její rychlé šíření se ve východním Kongu je velmi znepokojící. Kromě výskytu dalších kmenů MPOX, v KDR a dalších afrických zemí je zřejmé, že k zastavení těchto ohnisek a záchraně životů je nutná koordinová mezinárodní reakce. Profesor z Mezinárodního výboru pro mimořádné zdravotní předpisy uvedl, že v zestupu výskytu MPOX v některých částech Afriky spolu s šířením nového pohlavně přenosného kmene viru opičích neštovic představuje mimořádnou situaci nejen pro Afriku, ale pro celý svět. Mpox, který pochází z Afriky, tam byl zanedbáván a později v roce 22 způsobil celosvětovou epidemii. Je na čase rozhodně jednat, aby se historie neopakovala. Tak a protože se nám blíží nejen konec pořadu, ale i konec prázdnin, děti se nám vrací z táboru. Zaujmul mě článek, který vyšel na Žena In s názvem: Na tábor jsme odvezli dceru a máme se smířit s tím, že se nám z ní vrátil syn, zlobí se matka Martina. Vyzvedávali třináctiletou dceru na letním táboře a čekali, že celou cestu domů nezavře pusu. Jak bude nadšená a plná dojmů jako loni. Jenže místo toho do auta se posadila zádumčivá bytost, která se marně pokoušela vykouzlit upřímný úsměv na tváři. Tušili, že je něco špatně, ale že až tak moc by je ani vesu nenapadlo. Anička nám nejdřív tvrdila, že je jen unavená, ale my hned poznali, že s ní něco je. Typovali jsme, že třeba nevydařená první láska nebo hádka s kamarádkou, jak už to v tomhle věku bývá. Dnes mají ale pubertáci evidentně úplně jiné starosti, než tomu tak bylo za nás, kroutí hlavou maminka Martina, které se dcera s pravým důvodem svého trápení hned nesvěřila. Přišla až po pár dnech, kdy spolu zůstali sami. Seděli jsme u televize a ona se mě zeptala. Co bychom na to řekli, kdybychom měli syna? Já se jen pobaveně usmála, že v mých letech už s bráškou počítat nemůžeme. Ale ona mě hned vyvedla z omylu. Prý je synem ona. Došlo jí, že ve svém nitru není holka, ale kluk. Já si myslela, že si země jen utahuje, ale bohužel ani náhodou, popisuje Martina náhlí. Přerod své dcery k němuž mělo dojít právě na letním táboře. Uvědomit si, tím skutečně je. Jí prý dopomohla jedna z tamních asistentek vedoucího, která bývala naopak dříve mužem. Hodně si spolu povídali. Před Aničkou jsem se držela. Ale co to do prkínka jako má být? To nikdo nekontroluje, koho na tábor dětskám vezmou jakože k nim klidně pustí člověka, který jim bude vymývat mozek, když on sám je ujetý. Viděla Martina Rudě a hned volala táborovému vedoucímu. Ten se však ale za svou asistentku postavil. Není si vědom, že by udělala něco špatně. To též tvrdí i sama Anička, která se prý cítila lépe v klučičím světě od malička. Jen si to nechtěla přiznat. Ano, nikdy nebyla na tičky panenky nebo růžovou barvu, ale jsou přece i takové typy, třeba sportovkyně nebo rockerky. Zájmy a styl oblékání zolky přece ještě nedělají kluka. Prostě nevěřím, že by zrovna naše anička byla tenhle případ. Vždyť je ještě mladá, u 13 letých je běžné, že se teprve hledají, snaží se jí to vysvětlovat. Už jsem jí i navrhla, že spolu zajdeme k nějaké psycholožce. Ale ona se jen naštvala a nechce se mnou o tom dál mluvit. Prý neberu vážně. Jak bych taky mohla. Podle mě je tohle způsobené dobou, v jaké žijeme. Všude se tohle téma různých pohlaví i nepohlaví omílá. Mladí pak nevědí, čí jsou. Kde jen jsme udělali jako rodiče chybu? Trápí se matka Martina. Ano, drazí posluchači, na tento problém nejen Svobodné rádio, tedy Zdeněk chytra, ale především Spolek Tradiční rodina upozorňuje už několikátým rokem. A jak můžeme vidět, bohužel se nám to, ta, tato nemoc šíří a to doslova bez jakýkoliv zábran. Jen si vzpomeňme na pražský pochod Pride. Kde je veřejná morálka bezpečnost na veřejných akcích? Nedávný pochod Praga Pride opět vyvolal diskuzi o veřejné morálce a o tom, jaká je role vlády a veřejnosti při podpoře takových akcí. Pochod, který je určen na podporu LGBT komunity, byl poznamenán incidentem, kdy došlo k nevhodnému chování přímo na veřejnosti. Tento incident znovu otevírá otázku: Jak by měla být podobná veřejná vystoupení regulována, a zda jsou vhodná pro účast rodin s dětmi. Je důležité zdůraznit, že právo na svobodu projevu a shromažďování je základním pilířem naší demokracie. Nicméně tato práva musí být vykonávána s ohledem na veřejnou morálku a ochranu nejzranitějších členů společnosti a to zejména dětí. Veřejné obcování nebo jiné formy nevhodného chování na akcích, kde jsou přítomny děti, jsou ne nevhodné, ale mohou být také potenciálně trestné. V tomto kontextu je nezbytné připomenout že český právní řád jasně stanovuje hranice toho, co je na veřejnosti přípustné. Trestní zákonník v paragrafu 191 zakazuje šíření pornografie a jiných materiálů nevhodných pro děti, a podobně i jiné paragrafy chrání veřejný pořádek a morálku. Pokud by se na veřejných akcích objevilo chování, které by mohlo být v rozporu s těmito ustanoveními, tak by měly odpovědné orgány okamžitě zakročit. Další otázkou je, která se zabývá a nabízí se, je postoj ospodu k tomu, že na takové akce jsou zvány, a to našimi vrchními představiteli vlády, rodiny s dětmi. Jak se ospod dívá na situaci, kdy jsou děti vystaveny možným nevhodným vlivům? Tento orgán má přece povinnost chránit děti před riziky, která by mohla ohrozit nejen jejich zdravotní vývoj a výchovu. Ale tento problém se dále komplikuje, když si uvědomíme, že někteří naši vládní představitelé podporují akce jako je Praga Pride a vyzývají k účasti rodiny s dětmi. Tím však riskujeme, že naše společnost se posune směrem, který mnoho lidí vnímá jako odklon od tradičních hodnot a morálních norem. Je tedy na místě ptát se, zda tato podpora není v rozporu se zákonem. A zda by se nemělo přeskoumat, za tyto představitelé sami neohrožují veřejný pořádek. Představitelé vlády by měli být obzvlášť obezřetní při podpoře takových akcí a měli by zvážit, Jaký signál tím vysílají veřejnosti? Ochrana morálky a bezpečnosti dětí by měla být vždy na prvním místě, a to v rámci podpory různých společenských akcí. Zákon v České republice chrání děti před vystavením nevhodných obsahů a pokud jsou na veřejných akcích děti vystaveny chování, které je v rozporu s tímto zákonem, měla by být přijata odpovídající opatření. OSPOT by měl hrát hlavní aktivní roli monitorování takových situací a zajistit, aby byla bezpečnost a výchova dětí chráněna. A na závěr je potřeba podotknout, že respekt a podpora lidských práv jsou důležité, ale neměly by být vykonávány na úkor veřejné morálky a bezpečnosti dětí. Vládní představitelé by měli pečlivě zvážit, jakou formou podporují společenské akce, pokud nechtějí ještě větší napětí v naší společnosti. A to je, milí přátelé, z dnešního vysílání vše. Já doufám, že se vám pořád líbil stejně tak jako ten předchozí, nebo možná třeba ještě víc. To nám budete muset napsat do Studia Svobodného rádia. Ještě než se s vámi rozloučím, posílám pozdrav svému kolegovi Milanovi Zadělákovi, kterému jsem vyčinila, že, že neví, jak se čte mé příjmení. Takže Milánku, ještě jednou Katarína Benke. A vám, posluchači naši drazí, přeji krásný víkend, klidný pracovní týden a do dalších dní zdar a sílu. Od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke.